Servus a vítejte. Vypadá to, že tohle bude poslední epizoda. Možná. Asi. No ale, pokud jo, a kdyby ne, co je fuk, tak bych vám chtěl dát jednu radu do života. Nikdy, opakuju nikdy, se nepouštějte do toho, abyste svrhli pana prezidenta. Nebo zabili, nebo nějakým způsobem prostě po něm šli. Ať už je to kdekoliv na světě nebo ve vesmíru, nikdy. Opakuju, fakt, opravdu, nikdy. Budete nasraný, bude to bolet, bude to náročný, i když to náročný, to je jedno, náročný to nevadí, ale budete mrtvý. Já byl mrtvej milionkrát, minimálně. Ale pokud byste se přece jenom do toho rozhodli jít, dám vám ještě jednu radu. Rozhodně si vyberte někoho jiného, než pošuka v havajský košili, který udělá úplný hovno, jenom řekne, běž tam, udělej tamto. Ale bude taky se činit trošku a vyberte si jinou ženskou, než ta, která se jenom opaluje a blbě kecá. Takže v podstatě žádnou ženskou. Jo, je to jednoduchý, je to jasný, jak facka a my si jdeme pro novej úkol. Co? Jako tady... tak jo. Co? Už zase! Už zase, ty vole, takže, no tak jo, no, já poletím svým, mimochodem, tenhle ten drop je úplně super, lítá to jak střela, jak Ferrari ve vzduchu, mimochodem, tohle to je Rolls Royce mezi, cannot use the dropper, ok, dobrý, už tady. Rico, we got ourselves one big mess, Mendoza has retreated to his private presidential island. Finish him off, Rico. Now! Způsobili jsme nějaký... Head to his island, find him, then kill the son of a bitch once and for all. Look, Rico, we've had our problems, but I gotta warn you. The island is crawling with Black Hand. Co? Díky za varování! Get your ass to the palace right now. The president's there getting some rest and who knows what else. Why don't you go tuck him in? Permanently. That's... Wait, to už jako jedu já. Zjistíme. Vypadá to, že ne. Já mám košili s dlouhým rukávem, takže to pilotuje ta hluka. Jako můžu... Haló? Aha, tak dík, ty vole. To je v víš to, kámo. Beru si lodičku a doplavem tam po... Joha, já jsem měl vyskočit. Počkej, stůj sem! Takže, způsobili jsme nějaký bordel. Ty krete... Já budu mít zase minimum života, nebo málo života. Ty vole, to máte fakt připravený, ty vole. Uhni, vole, uhni! Ty kráso! Jo, tak tohle je taky Ferrari mezi čluny. No, to je fuk. Takže. Oni už po mě střílí. Oni už po mě jdou. Ne, nejdou, v pohodě. Oni neví, že jsem já a že jdu na jejich pana prezidenta. I když v tomhle případě... Co to kurva? A do prdele. No, možná jsem si měl vzít víc života, ty vole, než jsem se do toho pustil. Vy kreténi, zničili jste mi moji milovanou lodičku, kterou jsem měl jenom pár minut. Ty vole, nestříje, po mně můžeš mě zabít, vole. Hej, diď, kurva. No, tak to jsme v prdeli. To jsme hodně v prdeli. Já jsem totiž hodně dlouho nebyl v žádný kreténe! Žádný základně. A začíná se to, řekněme, projevovat. No tak to je pěkně v prdeli. Co máme vůbec za bouchačky? Tyhle tady tu, dobrý, tak tady tu. Já si myslím, že tahle, tyhle nevím, jestli tahle je ta dobrá, skvělá a úžasná. Tyhle jděte do prdele, vole! A se netrefí kreténi. Ha, depilové. Takže jsem v cajku. Ty vole, Riko, vole, kdyby ses naučil plavat rychle, vole, byl bych ti kurva vděčnej, vole, do konce epizody, teda do konce týhletý, a kurva do prdele.
A do hajzlu. A do hajzlu. A do hajzlu. Tam určitě někdo dá kárničku mít bude. Jo, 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 je tam. Není. Jdi do prdele! Ty sračko! Kurva, teď jsem, ty píču, vole. Dobrý, nejspíš někdo měl z lékárničku. Tak to jsem v prdeli. Dobrý, máme lékárničku, jdeme, mrdám na vás, vole. Vy si tady helejte, vole, s těma, je to do prd. Ty pičo, tak tohle bude kurva náročně, jak svině, vole. Jak se, vole, říká, občas je třeba říct si, na to kašli. Tak, máme teda? Chcípni, blbečku, vole. Neser mě, vole. Tak. Hello? Anybody there? Kurva. Aha. Dík, píču si. Jo, ten je můj. Sorry. Ty vole, vy se vyskytujete, ty vole. Jo, ty taky idios, píču si. Ej, paní, kreténe. Ty vole, kurva. Tohle je ta úžasná bouchačka, vole. Kde seš, ty čuráčku? Neřvi, vole. Kde seš, ty kreténe? Ten je můj, super. Já vás nevidím, jděte do prdele, vole, já vás seru. Prostě je tam nějakým způsobem, ty vole, ještě 600 metrů, to budu tady jako kot, vole. Já se, kurva... Dobrý, lékárničku, kreténe, díky. Další, jdi do prdele. Nikdo tady není, blbečku, vypadni. Dej mi lékárničku, piču si. Zase hovno, vole. Seru na tebe. Nemám čas se zdržovat tady s váma, vejkre, to prdele, kolik tam je, ty vole. OK, to zase zařídí. Prdele, kde seš, ty ču... Ty ve, co to je, vole? Jebat, vole, kde jsem? Dobrý, to je v cajku, musíme mít nějaký... Go to, já vím, pičo, vole! Prl, kreténi, vole. Jako bych to, kurva, nevěděl, vole, debilové. Že tohle to mi, kurva... Co seš zač, ty čuráčku? Dobrý. No se tam objeví, ty vole. Zasranej, zbabělej sráč, vole. Vypadni. Paráda. A kurva, vole. Kde máš, ty vole, vchod, debile? Take out the tank. Debilové, jděte do prdele, na nás seru. OK, pojď sem, ty sračko. Debile, vole, tak jdi do prdele. Víš co, kámo? Vypadni, dej to sem! Vypadni, ty kreten. Tak, potřebujeme nějakou lékárničku. Vypadni. A on čo? Já nevím, ale tohle asi tank není, vole. Tohle asi není tank úplně. Do prdele, vypaď... Kundo, vole! Budu zase od začátku, ne? No tak, kde se objevím? To ne. Do píči, vole! Dobrý, tady už víme teda, že musím vzít lodičku. Ty bych tam potřeboval fakt nějaký ten. A jdem, uiii! Rychle, musíme... Musíme ty vypálit... Vypálit... Musíme tam projet strašně rychle. Strašně rychle. Počkat, kde to je? Aha, tak to mi moc nepomůže, ty vole. No, nevadí. Nevadí, to se stává. Takže, musíme... Ty vole. No, OK, nevadí. Budem muset si s tím nějak poradit. První věc. Jak to, že to předtím jelo rychlejš, vole? No, nevadí, jebat. Tak. Whee! Typy! Prdele! Zasraný, skurvený, vymrdaný čuráci, vole. Do píči, vole, se s námi ani nedojel, do prdele, vole. Debilové, vole. Kurva, vylez nahoru, ty debile, vole, ser mě.
Máš tu loď tady, vole, srmě. Jako co to... Co to jako bylo, ty vole? Uhni, debile, vole. No, tak to bude muset trošku jinak, ty vole. Ten kokot, vole, El Presidente. Má, ty vole, ten... Ostrov obšancovaný, ty vole, na tisíc... Ty vole, na tisíc mužů, ty vole, tam má, vole, nebo nevím. Tady zkusíme to semhle. Zkusíme to třeba semhle. Tady to bude třeba snažší. Holy fuck. Tak, pojďte zmr... Jdi do prdele! Jsem lékárničku, píčo! Já se snažím, ty vole, já potřebuji lékárničku do prdele. No, tak jsem mrtvej, vole. Jsem mrtvej, protože tady banda čuráků, vole, a nikdo nemá lékárničku, vole. Jste vypíčený čuráci, vole, jdi do prdele, kundo. Mohl bych dostat... No, no, no. Není tam, ty vole. A tam fakt není, ty vole. Píči, tohle bude... Ne, nebude. Prdele, já potřebuji... Kurva, jdi do hajzlu, čuráčku, vole, díky. Tak, tady to trošku naberem. Aha. Jdi do prdele s under fire, vole, píčo. Já jsem taky under fire a neřvu tady jako kot, vole, jdi do prdele! Ne, cover me, vole, já potřebuji, vole, tu prdelanku vyprcanou lékárničku, vole! Ne, vole. No když máme trošku víc, takže jsem možná někdy něco vzal. Ale to nevadí. Dobře, dobře. Here's a message for your pals back home. Stay there. Jasný, vole. Ty ve kolik jich je tady těch vymrdaných zmetků, ty vole. Zase, ty vole, tam bude miliarda kreténů, vole. A jeden z miliardy, vole, bude mít... Jdi do prdele. Hele, zkusíme. Hele, prostřílíme si tady cestu, aspoň si... Jdi do piči, kundo. Aspoň si tady prostřílíme cestu. Hej, sorry, kámo, sorry! Dobrý, zkusíme to. Jsou naši? Dobrý, tak se tady poperte, vole. Já musím... Teď bych měl aspoň nějaký ten, ty vole. Dobrý, v klidu. No, není to úplně v klidu, ale... Já zase budu schovaný, vole, po lesích. Ať jo, prdele, vole. Vypadni, by mohlo bejt. Ne, není. Není, já potřebuju... Potřebuju se dostat, vole, do paláce, který je, ty vole, střežený víc než tajemství... Jaký tajemství? Svíčkový polorejcha, vole, nevím, nic mi nenapadá. A jak se tam mám, kurva, dostat, vole, kreténi? To mi taky nikdo neřekne, vole. Jste banda debilů, vole. Kurva, každý voják má mít lékárničku, vole, do píči. Vy máte hovno, vole. Jste banda debilů. Ale, pane prezidente, musím ti něco říct, vole. Za prvý seš idiot. A za druhý máš v armádě bandu kreténů. Běž do prdele, vole. A bez seru, vole, jdeme rovnou. Jsme na tom se životem. Ty vole, blbě, hodně blbě. Hodně blbě, kurva, jdi do píči. Zmrde, vole. Dobrý. A kurva. Vzal jsem jí. Kurva, jdi do prdele. Hej, ne, oni fakt nemají, ty vole.
jsem to... Get him! Ty vole, do píči, tohle je na hovno, vole. Jdi do prdele, debile, vole. Mám? Nemám, vole, granát, vole. Ty ve zase, vole, do píči. Jdi do prdele, skundej si to, vole! Já to nedám, prostě. Jo, že by? Je tam, byla tam, ty vole, konečně! To mě zase střílí, vole, kde, kurva? Nevidím, vole, jděte do prdele, tohle ty vole, ty vývojáři jsou tak skurvený, vole, všech her, vole, nejspíš, ty vole. Vypadni, čuráčku. Vypadni. OK. Ohni, vole. Ohni, pičo, vypadni, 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 vypadni. Aha, ono to stačilo jít sem, jo? Kretene! Sranej, jste, vole. Zmrdě! Ty do ty seš čurák! A jo, píči. Seru na tebe. Jo, je tam. Je tam. Je tam. Dobrý. Máme další nějakou? Fuck you, píčo. Dobrý. Dobrý. Vedle, vole, kurva. Co to? To si děláš píču, vole. OK, uvidíme se až tam. Teď by to snad mohlo vyjít. A navíc máme docela dost života, jak můžete vidět. A navíc jsem zjistil jednu věc. Je potřeba zničit tyhle ty vymrdaný chujoviny. No ta kurva piči, jo, já saky kokot. Prdele! To je kokot. No nic, hoď to tam a vypadni. Tak. Do píči. Máme hotovo. Nebo první je dole, takhle. První je dole, teď to tady projdem. Tady má nějakou fontánku blbeček, ty vole, se svojí vlastní sochou. Hele, ty vole, co si tím kompenzuješ, píču si? Ano. Takovejhle barák, ty vole, to musí něco kompenzovat. No, nebudem to řešit. Jdem si tady pro bouchačku, protože tato je nejlepší, nejoblíbenější. Kurva, jdi do prdele. Vypadni. Vypadni, tak, super. A kde pak máme? Tamhle to máme. Ha, ha. To je prdeli, vole. Zkusíme to. Uhněte, tak. Kde tam? Tamhle. No, nevadí. No prdele, jen jsem to znič. Píčo, vole, vymrdej, skurvej, zasraj, zajebený, spíčej, debilní, ty p... Tak, dáme tomu ještě jeden pokus, poslední. A pak už na to mrdám. Nebo mrdám, vole. Tak se pak si mimo záznam zajedu... Jo, píči. Mimo záznam zajedu pro život. Kdo nějaký, vole, vzdálený základny, která je vzdálená 800 km. I když potom... Potom vlastně, když si vezmu zdraví na základně, uložím se tam, tak vlastně vezmu potom transportní dopomoc helikoptérou a
Vezmu si ne motorku, ne auto, ale tu malou mini helikoptérku. Dáme tomu poslední pokus. Vážně poslední. Protože už mi to vážně mrdá, vole. Rád, že ty... Jsem, jak jsi přišel na to, co mám dělat? Nebo jak jsi přišel, no to není pes. Uhni, vole. Já se snažím dostat ty vole na... Za hlavním cílem, vole. Jsem teda přišel na to, co mám dělat. Možná už jste to věděli dávno, kdy do prdele, vole. Dobrý, máme lékárničku, paráda. Tady bych potřeboval nějakou káru, to si piš. Berem. To není úplně dobrý. Tohle není úplně dobrý. Tak to si moc daleko nedojedu, ale... Ale aspoň kousek, aspoň kousek. Do prdele. Mrďá, vole, skurvený, zasraný, spíčený, vymrdaný!